Ne, ne, jak chcete. Takovej ten, jak měli za první republiky. Ne, já teda musím. Já si mám přidržet v radu. Ne, to nechto. Tak, ale teďka bych udělala stejně to růstu. Na mě jenom na první. Ještě jedno, teď? Na mě jenom otočit a... Krásnej. Úžasný. Konečně mám bousy. Trošku velký.